Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Lost Ember a my pokračujeme v téhle nádherné hře. Už jsem to nějakou dobu nehrála, takže nějak extra nevím, kde jsem skončila. Myslím, že jsem skončila tak, že jsem vylezla tady nahoru a pak už nějak nic. A kam se mám dostat? Je to tady proč mucháme? Jak se čmuchá? Takhle si čmucha, co to je? Tady bude něco na sbírání. Chci to hned teď, je to roztomilé. Vypadá to... Je to houba, ale vypadá to měkce. Okej. Nemůžeme tady podvádět a skákat z kilometrové výšky, jako to bylo v Spirit of the North. Tady to prý takhle nefunguje. Tak. Já nevím, jestli tady něco nemáme podhrabat. Have you seen this huge pillar? That looks like something. Let's find a way to the top. Okay. Tady je to vzpomínka, no jestli jsme si nějak přečetli nebo ne. Jo. Takže tady jsme byli. Okay, tak vypadá to, že vzpomínky nic, že jsme tady nějak zase zmatený. Tak já zkusím jít sem. Ano. Vzpomínka, bože můj. Můžu tady něco vyčmuchat zase? Nic tu není? Okej, tak nic. Tak, kde co bylo? Tady je zase nějaká cesta. Můžu s ním jít takhle nahoru? Schválně, jo? A jo, můžu. Jo, dík. Tak. Já ho tedy opouštím. A jdeme zpátky někam. Nebo ne ani zpátky, úplně někam totálně nahoru. Hezké město. Ale ty vzpomínky ve mně vyvolávají, já nevím, takový zvláštní pocity. Já chci vědět víc. Takže jsme zase v lesíčku. O, tady trošičku mikrolák. Tak, duchu, spirite. Okej. Až úplně nahoru, ale když ono mě lákají... Okej, tak ne. Tak nejdeme. Jdeme sem. Začíná nám tady asi zapadat sluníčko. A máme tu vzpomínku. Jdeme na ní. Odhalit. O ne, co? Keeping wild animals in cages like that seems cruel. No, ona ji pustila. Looks like you were thinking the same. No. Takže my jsme nebyli tak špatní prostě. Pustili jsme vlky. No a proto jsme teď vlkem, okej? Okay? Jdeme úplně nahoru. Co jinýho nám tady zbývá teda? Wow! Nic mi neřekneš, já mám pocit, že asi nevíš stejně jako já, takže my jdeme tady odhalit nějakou vzpomínku. Takový opičky. Já se tam asi takhle nedostanu, ale... Tady musí být někde... No jasný, nějaká jiná cesta, možná
Ve vodě? Nebo tady něco? Je tam voda? Není. Tak, tady tudy by to snad šlo. Je to bílo... OK. Co to je? The strongest of the Yanrana would fight against wild beasts. If they survived, they were allowed to join the Sinchi Guard. Mm-hmm. I remember watching the fights in here. It was truly spectacular, I can tell you. Hmm. Takže tady se bojovalo, kdyby někdo nepochopil. Byla to teda arena. Tak. A my jdeme dál, my nechceme s nikým bojovat. My chceme procházet a teraz zjistit ty vzpomínky. Co nejvíc... Oh, to půjde, ahoj, bombate! Čmuchám. Dušičky jsou jenom tamhle. Já nevím, asi vás budu potřebovat, tady to neprojdu. Jeskinky. Mně se líbí takhle, jakoby... Mění ty zvířátka, že člověk prostě by se tam s tím vlkem nedostal. Že tady máme dobrý, že tohle vlastně vůbec umíme. Můžu tě opustit? Já nechci jako kvůli tobě jít někam daleko, aby se mohl vrátit ke své rodince. Ježišmarja, co to vypadá tak strašně děsivě už? This was our sanctuary. Mm-hmm. The golden sun behind the Temple of Light. It depicts the natural order of the world. Humankind lifted to the sky by animals and nature, kneeling only before their great temple. Isn't it magnificent? Mm-hmm, yeah. I remember engraving this into my topoi dagger as a boy. How I cherished that dagger. Okay. Tak jdem. Jako já jsem si vědoma toho, že tady vynechávám strašně hodně věcí, ale... A já spíš asi se váma chci ten příběh hlavní. Vzpomínka, pojďme ji zobrazit. No. My sanctuary. And you were caught. OK. Tak my jsme to rozbili. Já nevím. Do you know what you have done? This place was holy. This was the the highest form of treason. That has to be why you were cast out of the City of Light. Mm-hmm. I'm sure of it. Achal. She made Kilotazi what it was back then. The most magnificent city in all the world. She built this temple and gathered gold and other treasures from all around the world. Okay, tohle vlastně asi vypráví jenom o nich, ale je na mě naštvaný. Protože já udělala hodně špatnou takhle věc. Já nevím, jestli teda mám objevit všechny čtyři, nebo
jestli můžu jít dál. Já se tady porozhlédnu, jestli tady není nějaká jiná cesta teda. Ale vypadá to, že je tady jenom jedna, takže... No ale tady nějaká vzpomínka další. Jestli to teda není ta sama? Ne, ne. Aha, to není vzpomínka. To je nějaká věc. He was the strongest Yanrana who ever lived. No one had ever beaten him in a fight. No one but a terrible plague that killed half of the Yanranan population at the time. Uh-huh. Avidos. He was the one who laid the foundation of Kilotazi. Killed by his adversaries in the process. She was the one who brought together all Yanran tribes to one people. She was worshipped by many, feared by even more. These four were the greatest emperors that ever lived. Without them, none of this would have been possible. Okay. Zajímaví lidi teda tohle byli. A já tady nemůžu... Oh, okay, už jo. Ale mám to strašně sekavý. Takže kvůli tomu, že jsme rozbili tohle posvátné místo, si teda tady ta dušička myslí, že proto jsme byli vlastně vyhnáni a nemohli jsme se dostat do toho ráje, dá se říct. A už máme kolibříčka. Takže ale my jsme měli stejnak důvod, proč jsme to dělali, jenže on to možná neviděl, protože takhle, teď viděl on lidi, kteří se úplně nebavili. Takže, že by my jsme bojovali právě za tohle. Nevím, uvidíme. Kam mám letět? Vypadá to, že jediná velká podezřelá věc je tady. Takže já to tady odťukám. Sice mě z toho bolí pak vždycky prst. Ale klidně, máme to rychlý. Je to rychlá cestička. No a mám pocit, že tam dojdeme, nevím co se stane a tam to budeme teda pomaličku ukončovat. Protože, já říkám, půl hoďky to už je 100% bude mít. Takže... Času máme dost. Já nevím, kde cca tak jsme v tom příběhu. Jestli už možná v polovině. Možná jo. Toho hra mám... nevím, 6 až 8 hodinek, možná ještě jako přidávám, protože i já jsem já. A víte, jak já zdržuju nějaký věcičky, tak. Tady je víc? Ohoho. Tak krásně pije. No. Oh. You sure have some guts breaking into the emperor's palace like this. I don't like where this is going. Já taky ne. Vůbec. It's dark in here. I can light the way. Ne, radši ani nesviť. Radši ne, protože... tady běhám velmi zajímavě. Ne, nelíbí se mi to. Kam to vede? Kde seš? Let's try and find a way up to the throne room. We need to get upstairs. Tak jdeme nahoru. Já nevím, možná je tady slepá ulička, já nevím, já prostě někam běžím. Já jsem stejně ztracená, ale je tady vzpomínka, takže snad... To není tak hrozný. Oh. Were these your friends? Captured by the Emperor's Guard? Bombat. Budu tě potřebovat, kamaráde.
tady jenom tak. Tak kdyby se někdo ptal, jestli tohle je všechno za zvířátka, tak ne, on jich bude víc. Mnohem víc. Tak, tady nic není za nima. My jdeme teda stále kupředu, doufám, že teda i víš. A doufám, že neděláme... Počkejte. Ne, můžeme jít sem, jdeme furt nahoru, ale... OK, byla tam ještě nějaká cesta. This palace is breathtaking, isn't it? The sheer number of people it must have taken to build this. No to jo. Jdeme teda furt správně, asi jo. We're in the throne room. I can't believe I'm back here. OK. Já se bojím, co tam bude. No. No, ano.
jdem za ním, lidi, já z toho mám úplně totálně nejvíc husí kůži. Zrychlíme, ona utíká. Ale proč my jsme to dělali? On prostě něco neví. No, ono to hoří, prostě to, my jsme furt v té vzpomínce, to není možný. Já už nic nevidím skoro. Are you happy now? Did you get your revenge? Because now I have no choice but to bring the Emperor your head. You did this, Kalani. Not me. The next time I see you, I'll have to kill you. My men are coming. Run. Husí kůže, husí kůže, husí kůže, strašně moc husí kůže. Do you even realize what you have done? Your revolution burnt down our city. Why should I even help you? There's no hope for you. You deserve what you got. Just leave me alone. It doesn't matter if you're sorry now. Maybe this is how I died. What if you have killed me? The City of Light will never welcome you. No, že nás opustil. Že kvůli nám prej schořilo celé město, kvůli nám on možná umřel. No a vlastně, no, co na to říct. Dámy a pánové, tenhle díl už bude takovej asi hodně akční, aniž tohle bylo taky. No, nemám k tomu co říct. Jako, já ho na jednu stranu ho chápu, ale na druhou já mám pocit, že Kalani by to prostě neudělala jenom tak bezdůvodně. Dobře, dámy a pánové, tohle bude pro dnešek všechno, my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj.